Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska zase hrajem Hello Neighbor v Robloxu s Fredbear modem. Ale nejsem tady sám. Jsem tady s Mr. Alexem. Jo, Mr. Alex. Bohužel voice chat tady nejde. A zkoušeli jsme natáčet s voice chatem, oba dva v jiné hře, ale zase já jsem tam nešel slyšet, jo, prostě. A zase neumím mluvit, jako vždycky. A tady můžete vidět, že Mr. Alex vymyslel jméno prostě Harry Fredbear, jo. Takže budeme mu říkat Harry Fredbear. A jo, už pozdravil. Jo, tady je náš Harry Fredbear. Hey! Harry Potter. Harry Potter. Oh. Hey! XD DHE, co DHE, D, co D, co. Hella man. Hele, berem krabici. Hele, šel tam na něj. Harry Potter! Hej, jak to můžeš? What? Dobře, hádám, že tady je úplně všechno zase. Harry Potter. Krabice je Harry Potter. Pane Fredbear. Ty jsi letěl na bar z Harry Pottera. No jo, letěl tam. Man, I'm dead. Dobře, nic jste nevěděli. Jak to tady hodil, ne? Fakt dobrý, kámo. A teď hlavně... Kde je? Tam je. Broský. Ty jsi dobrý. La. Dobré, jdem na to. Fredbear. Harry Fredbearovi, to nebude. Hej. Mr. Alex. Dobré, jdem tady. Tady. Já jsem mi to nepoubřel. XD, to taky než. Hele. Hey! Harry Potter. Harry Potter. On je v pračce. Hele, jdeme mu pomoct. Ej, viděli jste to? On je v pračce, jdu pomoct. Harry Potter. Dobrý den. Hey! Schovej se. Ty, proč je zavřel? Hey! Nech je to otevřený. Dobře. Co to bylo? Harry Potter!
Dobré, jdem na to, hej, musíme kam, sehnat ty klíče. What the fuck? Co to bylo? Harry Potter. Bereme červený klíč. Je to trošku děsivé, jako slyším. Pro vás to možná není děsivé, jo, ale je to celkem takové děsivé. Jo, on bude házet krabici a Fredbeara, ok. What the? Dejjom, co to bylo? Hej. What the? Harry Potter. Já nevím, co dělat. Brusky se nehýbe. Hej, jak se tam zase dostal? On je Brumba. Jo, to dává smysl. Jdem do jeho baráku. Dobrý. OK. Kde je? Co to bylo? Ta krabice je taky Harry Potter. Hej. Dobré, jdeme dál. Hej, kam zmizel? Dobré, je tady ještě na serveru. Hele. Jo, on spí, kámo. Hej! Dobré. Dobré, já jsem ho asi neměl budit. Dobrý backflip udělal. Hej, jak ho to nemůže zajímat, že po něm někdo hází, kámo, normálně. Koš. Já budu pronásledovat. Počkej, ne. Flashbacky, kámo, flashbacky. To ne. What the? Musíme být ticho, než nás... Kde vzal teleport? Já nevím. Já budu jenom pochodovat, jen tak. Pane Fredbear, co tam děláte? Hej, pane Fredbear, mám otázku, jak vám... What the... What? Co to za Harry Potter? Tu máš. Hej, jak to, že jo, ty krabice normálně nezajímají? Hele, dívej, hele. Oh, heck no. Kamo? Brodsky, on se otočí? Hej, ale jdem dělat, musíme dělat. Máme magnet. Ne, my musíme ale za barák vlastně. Kdyby tak mohl být Fredbear, co myslíte? Krabice! Hej, neviděli jste Fredbeara někde? Hádám, že ne. Man, I'm dead. Dobré, už víme, kde byl. Hele, já jsem tě viděl. Ty jdeš spát? Tak jsem utek. Haló? Hej, kašlem na to, jdem, musíme dělat. Tak, bum, máme wrench.
Ty jsi dobrý Harry Potter. Hej, hlavně, že tady i takhle stojíš. Ty nespíš. To mi chcete říct, že on spí s otevřenýma očima? Dobře. Hodně divný. Hej, kde je Alex? Jo, mistr Alex, kde pak jste zmizel? Já kam půjdem tady. Hele, tady. Bum. Nebo ho to zase odpojilo? Bez tak. Máme redký. Vezmeme si židli, hodíme to po Fredberovi. Kamo, on je slepej. On je fakt... Ne, počkej. Ho nechtěl zavolat. Jo, nechtěl zavolat. Harry Potter. Lol. Harry Potter. Harry Potter. Zalez. Prostě se tam schoval. Jako fakt. Kámo, já nevím. Já ho mám. Je, co asi mám? Nebo odemknu exit. Hotovo. Hádám, že v... Dobré, jdeme do exitu. Hej, kámo. Máme jít do exitu, ne? Jo, pojď, jdeme. Co se tam stojí? Hej, hola, hej. On jde zrovna do obývaku, tam, kde potřebujeme. Nebude zase letět Harry Potter! Hej, pojď, jdem do exitu. Nebo on spí. Jdem. Exit. Dohráli jsme to, lidi, takže já vím, že tohle bylo docela krátký video, kratší než tamto s tím Nightmarem, ale kámo, já v to asi budu, ale co tam dělá KJ, hej, KJ, no nevadí. Takže já už tohle video budu vypírat, takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě zanechte like, dejte taky odběr a u dalšího videa čau.